V Mladoboleslavském domě kultury se konal koncert talentů. Vystoupili tu finalisté soutěže Boleslavsko hledá talent a večerem provázel dobře naladěný Dalibor Kondík. Nechyběli ani hvězdní hosté v čele se zpěvačkou Debbie a frontmanem kapely Miraj. Moderátora jsme se zeptali, zda se více těšil na zpěváky nebo tanečníky. To se takhle asi nedá říct, ale protože jsem studoval Pražskou konzervatoř, obor se jmenoval hudebně dramatický, tak jsme museli umět jak zpívat, tak tancovat, tak hrát i nějaký divadlo, nebo říkat nějaký text. Já se těším úplně na všechny. A kdy vlastně přišel zlom a také Dalibor Kondík zjistil, že by mohl být úspěšným hercem nebo moderátorem? Asi když mě bylo 12 nebo 11, to si pamatuju, že jsem najednou za tátou přišel a říkal jsem, hele, já bych chtěl studovat divadlo nebo herectví, a on na mě koukal, protože táta si myslel, že budu dělat na dráze, jako celá moje rodina, jsme byli všichni železničáři, že jo. Je pravda, že táta dělal a dělá pořád ochotnický divadlo, ale že bych tam nějak chodil a že bych to nějak vnímal, to ne. A pak se to zlomilo na konzervatoři, no, ve 14 už to přišlo, už jsem hrál v národním, takový malý role. Organizátorem večera byl nadační fond Šance pro děti, který dlouhodobě podporuje talentované děti z Mladé Boleslavy. Tak jako třeba trio El Clavitos, které zvítězilo ve druhém ročníku soutěže. Ovlivnilo nás to hodně určitě. Otevřelo nám to spoustu nových dveří, takže jsme potom ještě třeba, jak dlouho to bylo, třeba 18-19, tak rok a půl, dva roky jsme jako fungovali hodně, měli jsme spoustu akcí od města, což bylo parádní, zpívali jsme se swingovým orchestrem a to bylo skvělý, to nás moc bavilo. A pak jsme se tak jako všechny rozjeli do různých krajin a vlastně jsme se sešli až jakoby letos, až tady kvůli té akci. Po dvou letech vlastně, protože jsme tak nějak všechny cestovali hodně a bylo toho moc, tak až tahle ta akce nás zase dala zpátky dohromady. Jsme moc rádi, že jsme se konečně zase sešli a rozhodně to chceme dát zase dokupy. Po dlouhé době vidíme spoustu lidí, který známe, který jsme vídali roky, takže je to fajn zase je vidět po dlouhé době. Jedna ze zpěvaček je přeci jen nová a zda toto uskupení zůstane pohromadě, to se teprve uvidí. Že my se známe opravdu dlouho, právě jsme začínali všichni zpívat v Paprsku, který tady dneska taky vystupuje. Takže když zjistili holky, že jim jedna členka dneska vypadla, tak bylo jasný, že prostě osloví mě, že jo. A no, já myslím, že když to dneska nepokazím, takže si mě třeba nechaj, no. Koncert sledoval zaplněný sál Domu kultury a vládla výborná atmosféra. My jsme s tou soutěží začínali už v roce 2012, proběhly tři ročníky a dneska je to takový průřez těmi finalisty a samozřejmě tu jejich dráhu sledujeme dál. My se s nimi scházíme, aby jsme měli nějakou zpětnou vazbu, jestli ještě tu svoji profesi nebo svůj koníček dělají dál, nebo už ne a přesedali na něco jiného. Takže ty děti vždycky hrozně rádi vidíme, popovídáme si a držíme jim palce. A jsme hrozně rádi za to, že jsme jim mohli být takovou tou troškou na začátku jejich kariéry pomoct. Nadační fond Šance pro děti se rozhodl, že zisk ze vstupného se zdvojnásobí a částku 20 000 korun věnuje hudebníkům na rozvoj jejich talentu. Šťastnou výherkyní se tentokrát stala zpěvačka a kytaristka Klára Melčáková. Roman Klesa, 1. Boleslavská.